Ahoj, já vás moc zdravím na mém kanále Podpatky v knihách. Já jsem Jana, jestli mě ještě neznáte, a jsem tu dneska, abych vám řekla, co jsem přečetla v měsíci dubnu. V předminulém videjku jsem se vrátila po strašně dlouhé době a potom to další video, co bylo, tak to jsem natáčela zároveň jakoby s tím prvním. Takže jsem ještě neměla žádné reakce od vás, ale teďka bych vám teda chtěla moc poděkovat za krásné reakce, které jste mi napsali na ten můj návrat. Fakt mě to potěšilo, že jsem vám jako chyběla a bylo to úplně fakt super. Jako nečekala jsem to, že to bude až takhle jako fakt pěkný, takže vám chci moc poděkovat a doufám teda, že vás nesklamu a že budu natáčet pořád, nebo budu natáčet dál, že zase si nebudu mít nějakou pauzičku, doufám, že teda se mi to podaří to takhle udržet a já vás teda dneska vítám u videa, kde vám teda řeknu, co jsem přečetla v měsíci dubnu. V minulém videu bylo květen, teď je duben. Jdu odzadu, protože si to tak jako nejvíc pamatuju, ty poslední díla, takže abych se do toho tak jako trošku dostala. Takže to nejde takhle kontinuálně, ale jde to prostě a půjde to tak dál, až pokud si budu pamatovat a musím se podívat na ty taky staré videa, co jsem vlastně vám naposledy před tou velkou pauzou, to bylo někdy v říjnu, tak se musím podívat, u kterých knížek jsem skončila, které byly poslední. Já jsem si tady teďka musela udělat trošku takovou malou jako osvěžovačku, abych si připomněla vůbec, o čem ty knížky už byly. Bohužel zase dneska vám tady neukážu žádnou knížku fyzicky, protože buď to byly z knihovny, anebo to byly audioknihy. Tak abych se tady už zbytečně dlouho neokecávala, tak teda pojďme na ty přečtené knížky. Nemám je tady teda fyzicky, takže vždycky tady vedle mě vám vložím prostě obrázek a abyste viděli obal. První knihou přečtenou v dubnu 2024, respektive vyposlouchanou, protože to byla audiokniha, je kniha Pozvaní od autorky Jennifer McMahon. A já tuhle autorku mám hodně ráda, četla jsem od ní knížku Zimní lidé, která se mi hodně líbila. A ona má takový zase specifický žánr, je to takový jakoby psychologický román, ale má to jako mysteriózní prvky. Zjistila, že má tady tuhle novinku, tak jsem si ji hnedka koupila v Audiolibrix klubu. A o čem to teda je? Takže tady v knize Pozvaní máme mladý manželský pár, jsou to dva učitelé. A ti se rozhodnou, že si koupí dům na venkově. A takže hledá vhodný ten domek. Bohužel zjistí, že ty ceny jsou docela vysoký a že na ten dům jen tak hnedka nedosáhnou. A takže když je okouzlí takový jako hezký pozemek, nebo zajímavý a hodně velký a hodně levný pozemek, tak se vlastně rozhodnou, že by vlastně, nebo zjistí, že by vlastně bylo jako docela dobrý, kdyby si ten dům prostě postavili a že ho budou mít jako podle svých představ a tak. No, takže zdá se jim to teda trošku divný, že ten pozemek je takový levnej a nicméně strašně se do toho jako natchnou a součástí toho pozemku je jako maringotka, kde ti minulí obyvatelé jako žili a ten pozemek je strašně velký, dosahuje až k jezeru a dokonce tam je i nějaká chajda, která byla taková jako napůl vyhořela. No, takže to máme jako takovou jednu linii příběhu a jednu část hlavních postav. Pak je tam taková mladá dívka, která je trošku taková problematická, trošku jako chodí za školu a je taková jakoby podivínská, že jenom se svým otcem, protože maminka, že od nich jako údajně odešla. A má ještě tetu, jakoby otcovou sestru, s kterou se stýká. A další taková jako linie příběhu, která se odehrává v minulosti, je linie o jedné mladé ženě, která jako byla nasčena z čarodějnictví a byla prostě nějak upálena nebo popravena, už teď nevím přesně. No a takže ta mladá učitelka, teď už vůbec jako já už si ty jména vůbec nepamatuju, protože jak to navíc člověk poslouchá, tak fakt jako nevím ty jména.
Ale ta mladá učitelka jako pak začne trošku se jako zajímat o historii toho pozemku a právě zjistí, že se tam dělí jako takový jako docela nepěkný věci. A ta naše hlavní hrdinka, ta učitelka, se teda seznámí s tetou tady té mladé slečny, která má antikvariát a která jí doporučí, že by si vlastně do toho nového domu mohla koupit nějaké doplňky. Začíná to, myslím, nějakým starým trámem z toho původního domu právě, který tam nějak byl a vyhořel. No a ona si to teda, jako je z toho strašně nadšená a vlastně pojme tu myšlenku, že bude si teda zařizovat ten nový dům, že tam jako doplní tady ty prvky, právě tady ty z té historie. No ale samozřejmě, co se nestane, najednou se ta minulost k ní jako začíná jakoby dostávat, začínají se na tom pozemku, začínají se dít divné věci, nebo prostě jim tam vidí divné věci a ona teda začne pátrat po té historii toho místa. No a v tuhle chvíli asi bych už víc jako k tomu neříkala, protože abych vám neprozradila všechny ty podstatné věci. Každopádně musím říct, že se mi to poslouchalo hezky, byl to pěkně namluvený. Bavilo mě to, fakt se mi to líbilo a bylo to až jako místy takový jako dojemný docela, jako opravdu se mi to líbilo, užila jsem si ten poslech a dala jsem tomu 4 hvězdičky. Dívala jsem se teďka ještě, než jsem šla natáčet, tak jsem si ještě projela databázi knih u všech těch knížek, abych se ještě podívala, jak se to moje hodnocení jako koresponduje s tím hodnocením čtenářů, takže tady tahle knížka dostala na databázi knih 82%, což si myslím, že koresponduje s tím, co jsem dala já 4 hvězdičky. A další dobrá zpráva je, že jsem zjistila, že tady ta autorka má zase nějakou novinku, zase další novou knížku. Když ji dohledám, teďka z hlavy nevím, jak se jmenuje, když ji dohledám, tak vám ji zase tady ukážu. Jako druhou knihu, o které chci dneska hovořit, je kniha Má sestřenka Rachel. Nevím, jestli musím představovat nebo nemusím, je to jako klasické dílo od Daphne de Maurier. Přišla jsem na ní zase náhodou v audiotéce, protože mě zaujala ta obálka, nebudu jako nějak jako klamat nebo něco tady prostě si hrát, jako líbil se mi ten obal, přemýšlela jsem, co si tam pořídím za ty kredity a shodou okolností tu sestřenku Rachel četli i myslím si, že klasikomilové nebo Olda, kniha Zanicený knihkupec Olda zrovna taky doporučoval, takže jsem se tak trošku trefila do takového období, kdy se to jako trošku víc četlo. A je to zase tedy audiokniha a hlavní hrdinou tentokrát máme tady mladého muže Filipa. Odehrává se to v Anglii někdy v 18. století, nebo 19. prostě je to v minulosti. A je to takový zase ty hezký kulisy, co máme rádi, prostě staré šlechtické sídlo. On je potomek, jako synovec, prostě, no synovec svého strýce, to je blbost, že? Prostě Filip je mladý muž, který má strýce, který se ho ujal po smrti jeho rodičů a jako bere ho jako svého syna. No a jelikož strýc každou zimu jezdí do Itálie, aby se trošku zotavil a jako by se zahřál, prohřál si kosti, takže odjíždí zase na celou zimu do Itálie a tam se seznámí s mladou ženou Rachel. A zamiluje se do ní a prostě si ji vezme za ženu. Zdálo se, že zůstanou v Itálii, no a strýc najednou potom dostane nějakou záhadnou nemoc a vlastně zemře. Což je takový trošku jako divný nebo podezřelý. No a ten Filip už jako nemá prostě tu sestřenku Rachel rád. Už jenom z toho, že má pocit, že mu ukradla toho strýce, teď neví, co se tam stalo. Myslím si, že se tam dokonce vypravil jakoby ho navštívit, ale protože dostal jako nějaký jako znepokojivý vzkaz. A tak se tam vypravil tu strýčka navštívit, no ale nakonec prostě strýček už umřel mezi tím. No a teď teda mladá vdova se teda chystá navštívit jako to sídlo a vůbec se podívat, kde vlastně žil ten její manžel a chystá se setkat s tím Filipem. Tady zase jako bych to asi stopla, ten děj. Řeknu jenom k tomu, že bylo to tak pěkně načtený, že mě to zase okamžitě začalo bavit. Hned jsem se do toho zaposlouchala, jako fakt to bylo, jako bavilo mě to, mělo to jako spát.
A ten Filip prostě, byl tam krásně vidět takový to, jak prostě on měl z začátku jako vůči ní předsudky, ale potom, teda když ona přijela, tak trošku vypadala jinak, než on si jako myslel, trošku čekal někoho jiného, no a pak vlastně tam sledujeme ten vývoj toho jejich vztahu, no až jako po ten závěr, který samozřejmě vám nechci vyspoilerovat, ale můžu vám to doporučit. Já jsem tomu dala dokonce 5 hvězdiček a fakt mě to bavilo, fakt se mi to líbilo. Jo, na databázi knih máme zase hodnocení 84%, takže já bych řekla, že jsem dala možná trošku i víc a je to, zase je to zařazeno v žánru psychologický román. Tak, další knížku, co tady máme, to už byla knížka, kterou jsem teda četla fyzicky, měla jsem ji z knihovny. Je to knížka od české autorky Jarmily Stráníkové a jmenuje se Balada pro Emily. Nebudu zase kecat, tuhle knížku jsem si ani nevybrala tak pro hezkou obálku, ale protože jsem ji viděla na Instagramu u několika knižních, na několika knižních stránkách nebo účtech. Takže když jsem ji viděla v knihovně, tak jsem si ji vzala. Ta anotace mě taky docela zaujala. A ta kniha teda je o tom, že mladá žena přijede do vesnice, do české vesnice, někde na konci světa, a kde její maminka vlastní dům. A protože ho chtějí prodat a protože chtějí dostat z něho co nejvíc peněz, tak se rozhodnou, že tam ta dcera jako pojede a že to tam jako uklidí a připraví na ten prodej. No a zase teda dcera tam jede. Dům je v naprosto katastrofálním stavu. Takže ona se ho snaží jako dát do pořádku a je tam taková divná prostě atmosféra, je tam divná nálada a celý je to tam divný. No a zase je tam taková linka z minulosti, kdy se dozvídáme, co tam bylo prostě v minulosti a co se tam stalo. Zase, jak říkám, nechci prostě tady zase spoilerovat děj. Co můžu říct, tak nevím, jestli mi to jako úplně tak bavilo. Možná jsem čekala, že mi to trošku víc chytne. Přiznávám se, že v poslední době jsem taková trošku jako vysazená na takový ty technický detaily, který by si třeba řekl, že jako mě nemusí jako tak nějak trápit, ale já nevím, teď jsem na to taková jako fakt jako, že to tak jako řeším, jo, nebo jako mi to vnitřně tak jako si říkám, no to určitě jako a tak. A že třeba, jestli jste někdy viděli jako zanedbaný dům na venkově, kde nikdo třeba 20 let nežil, tak prostě, že tam někdo přijede a bude tam jako bydlet, tak to mně přijde úplně jako nesmysl. Řeším, jako, kdyby tam byla voda, kdo by to platil tu celou dobu, kdo by platil tu elektřinu. A takhle tam vlastně nastoupila ta slečna, zase už nevím, jak se jmenuje, ale asi jedno, zase tam nastoupila ta slečna takhle a myslela si, že tam jako bude hnedka, jela tam na noc a myslela si, že tam hnedka se ubytuje a že jako to tam bude obyvatelný. Samozřejmě bylo to tam šílený, ale nevěřím, že prostě ani, jako když vím, jaký jsou domy vybydlený na vesnici, tak nevěřím, že by tam byla schopná bydlet i po prostě 14 dnech. Nebo tak, ale tak to jsou takové jako detaily, jo, ale jako mě to prostě tady to v poslední době jako, že se na to strašně zaměřuju, jo, nevím proč, vždycky si říkám, to není možný. Přitom je to jako blbost, jo, ale... Takže ona tam teda jede tam teda uklízet, dělat tam ten pořádek a... Je naštvaná na tu maminku, což teda je taky takový divný, že ta máti ji tam jen tak jako klidně pošle. Sama tam jít nechtěla, protože tam zažila špatné věci a seznámí se tam ve vesnici s nějakým místním typkem, který teda jí tam taky pomáhá. A jako ono to nebylo špatný. Je tam pak ta linka jako z té minulosti, samozřejmě, že zase v tom domě něco jako není v pořádku. Máme tam zase prvky nadpřirozená. Vlastně dalo by se říct, že je to takový stejný motiv, jak v těch pozvaných. Zase taky, jakože se nám ta minulost jako a něco, co se tam stalo a co tam prostě nebylo dořešené a co tam nebylo úplně v pořádku, tak se nám tam pořád jako vrací. Ale jako tady musím říct, že jako na mě už to bylo až trošku jako moc takový jako fantasmagorický, bych až řekla.
Jo, že v těch pozvaných to bylo takový jako decentně naznačený a já si myslím, že takový to jako ty náznaky a to, že to udělá mnohem jakoby větší tu takovou tu creepy atmosféru, když si to tak jenom představujete, než tady, že to bylo úplně tady jako, to už bylo jako moc, jako bych řekla. Nevím, jestli mi rozumíte. Už to bylo až na hranici takovýho, jako že to byla pohádka, jako nebo jako že až zase jako takový jako já si myslím, že je to jako víc takový jako creepy, když máte jenom ty náznaky, než když už tam je popsaná nějaká bytost, která se tam třeba zjeví, jo? Tak takhle to myslím. Jakože já třeba i se bojím právě hodně, když jsou nějaký věci, tak nebojím se jako takhle, ale bojím se, když prostě nepřijde mi to strašidelný, když vím, že to je blbost, že se to nemůže stát, že to je vymyšlený, jo? Ale když je prostě něco takového, takový ten pocit, nebo že takový jako právě, že ty takový ty náznaky jenom a tak to mě vyvolává takový brnění a tady se přiznám, že už mi to přišlo, že už jsem si říkala, to už je trošku jako přes čáru, jo, a prostě některé scény, když si to teď vybavuju, tak byly fakt takový jako až moc, jako na mě, jako nevím, jako už úplně jako ne a zase musím se přiznat, že jsem zase to jako nějak nemohla dočíst, nějak jsem se s tím trápila. Takže to už je známka, když se s tím tak člověk jako tak jako trápí, že to úplně nebude jako pětihvězdičková knížka asi. A já jsem teda nakonec tomu dala 3 hvězdičky. Jako jak říkám, nebylo to špatný, takový jako průměr bych řekla, ale třeba ti pozvaní se mě třeba jako líbili víc, nebo ta Rachel určitě. Tak. A ale na databázi knih to mělo 81%. Jo, takže jako zase, jak říkám, prostě hodnocení je to subjektivní. Jako určitě je to takový žánr teďka novej, co se teďka začíná objevovat tady u českých autorů, že to dřív tady se takhle jako nepsal tady ten žánr, si myslím. To bylo přesně něco podobného, jak jsem četla, jak jsem o tom mluvila v minulém videu, ta odbočka na konci, nebo jak to bylo. No, takový to, jak jsem vám říkala, že se ztratili, jak jeli na tu dovolenou. Takže to je takový podobný, bych řekla, jako žánr. Ale jako za mě jako 3 hvězdičky, no. Tak, další knížku, kterou tady mám, tak tu jsem četla zase z knihovny. Jmenuje se Kde zrovna jsem. A autorka je indická spisovatelka, a teď to teda přečtu, ale určitě to určitě přečtu blbě, takže Jhumpa Lahiri. Je to indická autorka a mě ta knížka zase zaujala v knihovně obálkou, protože má takovou, tady zase ji dám, tady zase to dám vedle sebe, má takovou hezkou jakoby obálku, která mě připomíná obal u jiné knížky. Nevím, jestli jste si to někdy všimli, že některé knížky mají stejné obaly. Myslím si, že to je tím, že je to prostě ten obrázek asi z nějaký fotobanky vzítej, nebo já nevím, ale prostě je jasný, že to asi nemůže člověk jako ohlídat, ale prostě já už 100% vím, že tady ten obal už měla jako nějaká jiná knížka, jo, si myslím. A proto mě to zaujalo, ale ten obal je hezký, takže kvůli tomu jsem si to půjčila. Další věc, že to bylo utenký docela, mělo to jenom 150 stránek, takže jsem to přečetla za jeden den, to je u mě teda zázrak, za jedno odpoledne. A je to jako sbírka povídek, ale já teda povídky zrovna jako by moc v lásce nemám. Takže jsem si říkala, že, nebo takhle, povídky teda zrovna moc v lásce nemám, ale tady tohle byl jakoby sbírka povídek, ale víceméně to jakoby na sebe navazovalo, nebo prostě se to prolínalo do takového jednoho jako díla. Jo, nebyly to povídky z různých vždycky, jakože třeba o různých lidech, jo, bylo to prostě jenom pořád o jedné ženě. A proto mě to vlastně taky zaujalo, protože to bylo o ženě v středním věku, takže tím už se jako stotožňuju. O ženě ve středním věku, ale která teda byla sama, svobodná, bez rodiny, bez manžela, bez dětí a ona právě jako si bere ty střední všichni, jakoby střední, já už to jako říkám, jak kdyby byla kniha, jo. Prostě každý ten díl je jako o něčem v tom jejím životě, jo, o nějakým takovým místu, pocitu, úseku. Odehrává se to ve městě, jako v nejmenovaném městě, je to takový, jako celý takový trošku jako
poetický, nebo jak to mám říct, a jako na mě to působilo trošku jako až depresivně, jo. Já se teda přiznám, že na mě to trošku jako působilo depresivně, no. Že na to, že jsem si říkala, že jako třeba mám rodinu, děti, všechno a někdy si člověk jako zase řekne, že by to chvilku jako tak si užít tu samotu, nebo to může být hezký, ale tady to bylo takový, no, trošku to na mě působilo prostě depresivně. Takže já jsem to sice přečetla za jeden den, ale dala jsem tomu teda taky zase 3 hvězdičky. Protože bylo to zase taková ta trošku náročnější literatura, ne úplně pro každýho. A já zase moc, jako mě to nebaví, jako hledat takový ty zase tam metafory a jinota je a jako přemýšlet nad tím zase jako tak úplně jako do hloubky nebo dumat, co tím jako chtěla autorka sdělit nebo jakoby to nitro a tak jako já jsem tady v tom teď už taková trošku, že spíš jako mám radši takovýho něco víc jako normálnějšího nebo to, nebo čtivějšího a ale ku podivu na databázi knih a já jsem si to nenapsala. Aha. Takže já jsem si to nenapsala, kolik to má na databázi knih, ale na databázi knih to mělo taky 100% přes 80. Myslím si, že taky 83. Takže zase jako jo, líbilo se to lidem, jo. A někdo tam psal, jsem si četla i ty komentáře, a někdo tam psal, že to vůbec jako mu nepřišlo, že by to bylo jako depresivní a že to bylo skvělý a jakoby právě ty jinoty a tady ty všechny jako pocity a to, a já zase jako prostě na to moc nejsem, tak bych zkoumala pořád ty pocity a tak, jo, takže jako jsem taky barbar možná tady na to. No nic, takže to byla 4. knížka, další knížka je zase audiokniha a to Neviditelný život Eddie LaRue. Vždycky se bojím, to je takový strašně dlouhý název, že mám strach si ho vždycky, že si ho nezapamatuju. Byla to audiokniha. Autorka je Victoria Schwab a žánr je to jakoby fantasy. Je to fantasy, je to román, bych řekla, pro mládež z kategorie jako young adult, fantasy, ale nebylo to nějaký jako úplně jako mimo, jo, nějaký ulítlý nebo to ne vůbec. Hlavní hrdinka je teda Eddie, jak už jsme slyšeli, a začátek je v roce 1730 někdy, nebo 1714, prostě v 18. století, a ta Eddie je dcerou prostě jako nějakých rolníků a má jako před sebou to, že se musí jakoby vdát za někoho, jak to bylo v té době, že za někoho, kdo jí byl vybraný, koho neznala, ani se vdát nechtěla. No a takže ona prostě někde u jezera uzavře nějakou jakoby smlouvu nebo dohodu prostě s nějakou nadpřirozenou bytostí, mohli bychom říct s ďáblem, ale jako není to tam vyloženě s ďáblem, ale prostě asi jo, s nějakou prostě temnou jakoby se jí zjeví prostě nějaká temná bytost a ona s ní uzavře teda smlouvu. Takže tady vidíme, že to je téma, co je taky častý, že jo, tady už od Fausta a i jako v hodně dílech jako byl, se objevuje tady ten motiv, že někdo vymění prostě něco za tu svou duši. Eddie vyměnila tu svoji duši za to, že bude nesmrtelná, že prostě bude žít po staletí a jediná taková jako podmínka té bytosti byla to, že si ji lidi nebudou pamatovat. Že si ji nebudou pamatovat a že nebudou moc vyslovit její jméno, myslím si, nebo že si ji nezapamatujou, nebo ona je nebude moc říct, tak nějak to už tak přesně nevím. A jako na jednu stranu to bylo docela dobře vymyšlený, ale na druhou stranu byla chudák, protože opravdu, když ji někdo potkal a ona pak odešla a přišla znovu, tak už si ji nepamatoval. A vedlo to teda k tomu, že byla jako dost osamělá samozřejmě, protloukala se tím životem, živila se jako prostitutka, zlodějka, což jí nahrávalo to, že vlastně ona když něco vzala a pak přišla, tak už jako by to jako nikdo nepoznal. Takže to docela takhle... Jsem tady, proč jsem tady takhle na kraji?
trošku se posunu. Takže docela jí to nahrávalo, že se takhle mohla protloukat životem a do té doby, až potkala, až byla jednou zase v nějakém knihkupectví, už v současnosti a ukradla tam knihu a pak se tam nějak vrátila a bohužel měla tu smůlu, že ten dotyčnej jako jí poznal. A řekli jako hej, ty jsi tady byla jako včera a jako jsi tady ukradla knížku. No, takže to samozřejmě jako bylo pro něj jako docela šok, protože co se stalo, že jo? Nebo jak to, že on ji prostě jakoby poznal, nebo že co zlomilo tu kletbu, nebo jak proč prostě byla ta kletba zlomená a tak. No a tady zase jako přestanu, takže jak asi tušíte, tak prostě půjde nějaký vztah těch dvou lidí a je to taky, bylo to jako za první se mi strašně líbilo, bylo to pěkně načtený. Myslím si, že to četli dva nebo dokonce více herců, ale to už bych teď kecala. A každopádně byla tam strašně hezky i ten podkres hudební. Jo, já ty audioknihy mám jako docela ráda, protože fakt ten podkres je pěkný a kolikrát je to tak jakoby fakt pěkně jako i načtený, i prostě to aranžmá celý celkový, že si myslím, že i třeba kolikrát ta knížka by nebyla taková, kdybych četla, tak bych si to tak neužila a nebylo by to tak jako hezký, jak třeba tady ta audiokniha. Takže myslím si, že ve skutečnosti ta knížka byla dost dlouhá, jako nebo tlustá, jako když by se to četlo. A jako bylo to fakt jako takový zase, bylo to hezky, no. Taky dojemný zás a pěkný. A čekala jsem, fakt jsem čekala, fakt jsem jako byla netrpělivá, nebo jsem čekala, jak to dopadne, jako prostě, jak se toto může skončit, jo. A v souvislosti s toho, kdyby to někdo třeba četl, a nebo by ho to zajímalo, a nebo by ho zajímal i podobný žánr, tak mně to přišlo dost podobný Sukubě, jestli to znáte, od Richelle Matt. Richelle Matt, která napsala Vampirskou akademii, tak ona pak napsala ještě jednu sérii, a to právě tady tu Sukubu. A to bylo vlastně, to mělo takový podobný, jakoby, zase to bylo něco takového podobného. Sukuba byla bytost, která prostě byla strašně krásná, byla nesmrtelná, žila po staletí a muži po ní šíleli, ale ona, a teď já nevím, buď to se s nikým nesměla ani vyspat, anebo se nesměla zamilovat, to už teď nevím, ale myslím si, že to první dokonce. Nebo neměla, nebo nemohla mít nikoho ráda, nebo už nevím přesně, jak to bylo, ale bylo tam taky nějaký takový jako omezení a ona samozřejmě zase byla zamilovaná do jednoho spisovatele, ona pracovala taky knihkupectví, to má taky tady to podobný, že tohle se taky částečně odehrává knihkupectví a tady ta Sukuba taky pracovala v knihkupectví a tam chodil spisovatel Seth. Byste se divili, že to tak vím, tak já jsem si to teď ještě schválně hledala na ty databázy, jo, protože jsem si to chtěla ještě ověřit. A ten spisovatel Seth taky jako, ona prostě ho, do něho byla zamilovaná a pak se zase taky zjistilo, že oni vlastně jako se tak nějak potkávají prostě pořád těch životy a to bylo takový strašně hezký. Protože myslím si, že dost nás jako láká tady to téma, nebo mě to třeba dost jako zajímá, nebo něco, jestli třeba se ty duše, jakoby, nebo jestli se ti lidi můžou potkávat v různých životech, jestli to je možné, jestli máte někoho, s kterým jako se vždycky sejdete v tom životě, nebo máte někoho, jako jestli víte, co myslím, prostě tady to, tady reinkarnace a tady to, že jsou lidi prostě, kteří se mají tady ty vztahy, že se vždycky jako najdou, nebo že pořád jako jsou tak nějak spolu spojení v jakýmkoliv životě a to. No, tak tohle je takový, tady ta Sukuba je takový, je tady to téma, a, takže kdyby to někoho jako zajímalo, je to zase jak adult, jo, je to zase pro děcka prostě. Ale jako, my jsme to četli v té době, jako pro děcka, my jsme to četli v době, kdy nám bylo 30 s kámoškou a měli jsme děti, my jsme na mateřský, měli jsme malý mimina a toto jsme četli, jo, tady Vampirskou akademii, Twilight a tady Sukubu a tady ty, jo. Takže jako je to pro mládež, ale tak jako nemusí to být úplně jako jo. Takže to byla trošku odbočka, okénko do minulosti. Tak a poslední, řekla bych pro mě, jo takhle, já jsem tomu dala 4 hvězdičky a na databázi knih to mělo 86%, takže zase se jako zhodujeme s hodnocením.
Poslední knížka, o které bych vám chtěla dneska povykládat, tak je taková jako rodinná sága. V zemi korálového stromu se to jmenuje a historie toho zní, nevím, jestli jsem to, no a to, kde bych to vykládala, že jo, to pořád, jo, mě to přijde, kdybych to někdy vykládala. No, asi jsem to psala někde na Instagramu. V zemi korálového stromu, takže long story short, prostě v levných knihách jsem si koupila kdysi dva díly takový rodinný ságy, která mi přišla, že je jako hodně zajímavá, ale bohužel neměli první díl. No a jako já bych to nečetla, když vím, že nemám první díl, tak jsem to všude možná zháněla. Přiznám se, že jsem to někde našla na nějaký databázi nebo nějakým bazaru jsem to jako našla, ale bylo to teda jako brutálně dost drahý. Takže jsem to nakonec nějak si jako neobjednala a teďka jsem byla v knihovně, jak jsem začala chodit do ty knihovny, tak jsem se schválně na to dívala a oni to tam fakt měli, ten první díl, takže jsem si ho půjčila. Pak se mi do toho zase nechtělo, protože to zase úplně jako trošku jiný teď žánr, než jsem jako četla, tak se mi do toho vůbec nechtělo. Přemýšlela jsem, že si to nevrátím, jestli se na to nevykašlu, protože to byla taková ta stará, zažloutlá taková ta kniha, jak se četlo v 90. nebo já nevím, prostě o mě to přijde, když jsem četla dřív. A tak jsem jako pořád si říkala, tyjo, mám to číst nebo nemám to číst, tak... Ale zase mě to bylo líto, když jsem to už tak dlouho jako zháněla, že bych si to nepřečetla. To byla dokonce ta knížka, jak jsem vám říkala, že jsme kvůli tomu dostali už z knihovně jako trošku ty, už máte knížku 120 dní, takže dokud to nevrátíte, tak už si nic nepůjčíte. Ale to už jsem mezi tím četla, když nám to říkala, a tak jsem teda nakonec si řekla, že si to teda jako přečtu, ale jako to byla krása. Fakt to byla taková ta knížka, jak si pamatuju, jako z mládí, z mého mládí, kdy ty knížky mi přišly, že byly takový čtivý strašně, že se to strašně hezky četlo, že ten příběh byl takový prostě pěkně takový to poctivý vyprávění, ta sága. Odehrává se to zase někdy kolem roku 1800. Počkejte, jsem to napsala. Ano, 1863, v době, kdy se lidi houfně stěhovali do Ameriky a do Jižní Ameriky a jako z Evropy, myslím, protože tady byla jako těžká situace, takže tohle máme to stejné. Jako ten děj začíná na lodi, kde jedou dvě mladé ženy za svými manželi do Argentiny. Jedna je teda Viktorie, ta je jako bohatá a jede za svým bohatým německým manželem, ne, jede za svým manželem, to nebyl Němec, jede se svým argentinským manželem, s kterým se seznámila v Německu, který má haciendu a je bohatý, má peníze a všechno. A jí tam teda čeká jako úplně krásný život. A ta druhá dívka je Anna, to je mladá žena, která pochází jako z chudých poměrů a celá její rodina už tam jela napřed do té Ameriky, do té Argentiny. A ona už na její lístek už nezbyly peníze, takže ona jede později. Takže ona cestuje zase tou spodní třídou, prostě někde v tom podpalubí. No a shodou okolností se seznámí, nebo když je bouře, tak všichni mají být podpalubí, ale ona, protože tam prostě jsou šílené podmínky, je tam smrad, je tam prostě, jak jsou všichni tam jako neumytí a prostě jak už jsou tam dlouho a jsou tam různé nemoci, takže ona už jí tam bylo úplně zle, takže vylezla na tu palubu a zrovna ale byla bouřka a pršelo a málem spadla do moře a zachránili tam jeden jako mladý muž, Julius, který byl tak nějaký obchodník německý, který taky už tam jako jel po několikátý, myslím, nebo prostě už tam, no nevím, prostě byl jako takový docela dobře situovaný a on ji zachránil a samozřejmě, že jemu se jako se mu strašně líbila, on se jí taky líbil, ale byla vdaná. Takže tam jako se tak nějak jako do sebe zakoukali, ale samozřejmě drželi to, že jako ona je vdaná. A on kamarádil právě s tou Viktorií, takže se tak nějak jako ti tři dali dohromady a jako zkamarádili se na té lodi. No a potom, když teda to připlulo do té Argentiny, takže se teda ty jejich cesty rozdělily, Viktorie teda jela někam do vnitrozemí, prostě na tu haciendu, na ten statek. Julius ten si někde řešil něco svýho a ta Anna vlastně si našla tu svou rodinu, kde tam žili, no ale jako zjistila, že totálně prostě žili jako v hrozných podmínkách, úplně se měli ještě tisíckrát hůř než to v Německu a
manžel, že byl jako těžce nemocný a takže tak, no. A takže vlastně se každému začali jako rozjíždět jejich osudy. A to bylo jako, a to se mi tak, to mě tak bavilo, to mě tak bavilo číst, mělo to přes 500 stránek. Jako, já bych vám to jako tak ráda povykládala, jo, protože nevím, jestli to budete číst, ale jako zase nechci vám to tady třeba spoilerovat všechno, ale úplně bych vám to chtěla říct, jo. Já jsem to vykládala holkám v práci a jako mi úplně vysely na rtech a pak jsem to ukončila, protože jsem už to neměla dočtený ještě, tak jako no, tak jsem říkala, jako bylo to strašně mě to bavilo, strašně se to dobře četlo. Ta hlavní hrdinka, ta Anna, mě teda lezla na nervy úplně brutálně, protože ale jo, to tak v těch knížce to tak musí být, jo, ale to jsou takový ty hrdinky, že prostě oni mohli by to mít jednodušší, ale nebudou to mít. Ne, oni schválně půjdou tou netěžší cestou. Jako já jsem úplně z ní byla hotová, prostě že ten Julius si pořád jako chtěl, a ona ne, ještě, no prostě ne, a pořád něco, pořád měla nějaký předsudky a co bylo na to a jako no, tak jako musí to být o něčem ta knížka, že jo, tak nemůže to být hnedka, že by se vzali a to. Ale jako fakt to má hezký děj, jako je to takový to zase takový to, no takový to hodně, jak prostě je to na různých místech a jsou tam různý zvraty a člověk úplně jako jim fandí, aby to jako prostě to, jako jo, tohle, to já jsem tomu dala 5 hvězdiček. A na databázi knih to nemá moc velký hodnocení, nemá to moc hezky, má to 76% a četla jsem si tam nějaký komentáře a jako lidi asi mají tu stejnou uchylku jak já, když jsem vám říkala, že některé věci jako mě přijdou, že to není možný, tak tam taky vypichovali nějaký věci, že tam byly nesmysly a že to bylo jako nereálně a nevím co. Ale jako teda já nevím, mě to přišlo, kdybych četla úplně jinou knížku, jo, protože mě tam nic takového ani jako nepřišlo. Jakože by tam něco takového bylo, co by mě úplně prasklo do oka nebo jako do očí, že jako je nereálný, jo. Takže nevím, ale jako já prostě za mě to byla super knížka a super mě bavila. Strašně jsem si u ní odpočila, fakt je to taková ta, že se ponoříte do toho příběhu a těšíte se, u mě největší známka jako kvality nebo toho, že mě ta knížka baví, je to, že když někde jsem a těším se domů, až si budu moct číst, nebo když mám třeba, já většinou teďka už knížek nejím, protože mám strašně to pobrindám nebo něco, ale když prostě se těším, že budu číst, že si těším si, že si dám jídlo a budu číst, těším se, že si budu lehnout a budu číst, tak to je jako známka, jako takový ty pro mě jako the best, jo, jakože prostě to je jako fakt jako skvělá knížka a tady jsem to jako fakt měla. Takže tady prostě, jako jo, no jenomže nejhorší, že já mám teďka ty další 2 díly a jenomže já jsem se dívala a to je zase nějaká jiná rodina, jo. Že to není jako pokračování tady těch, ale je to, možná tam budou nějak okrajově asi, to je možný, já jsem se pořád těšila, jo, ještě mám 3 díly, nebo 2 díly. No a to je zase, tam jako asi to bude, zase, tam tady ti, tam budou asi nějak okrajově a bude tam nějaká nová rodina, takže zatím jsem se do toho nepustila, ostatně to nemám ani jako naplánováno teďka, že jo, ale jako ten první díl byl super, no, mně se teda jako líbil, no, takže tak. Nic, tak já si myslím, že už tady koukám, že to má 44 minut, to video, samozřejmě já tam tady blábolím, takže toho hodně půjde jako asi pryč, protože nevím, jsem nějaká dneska, si připadám jako z formy. Takže, ale i tak si myslím, že to bude dost dlouhý. Takže bych to dneska takhle ukončila. Děkuji vám ještě jednou za všechny krásné komentáře, které jsem měla u minulého videa. Teďka budu ráda, když mi zase dáte, jestli vás to video bavilo, jestli vás to zajímalo, nebo to, tak budu ráda, když mi zase dáte like, odběr, komentář necháte. Budu ráda, když mi napíšete za první, co čtete, za druhý, jestli jste nějakou tady z těchto knížek četli, případně, jak se vám líbila, případně, jestli se jich chystáte číst. A prostě napište mi, co chcete, já jsem ráda za každý komentář a za každou prostě zpětnou vazbu. Děkuji za pozornost, jsem už úplně jak hlasatelka nějaká tady. Ne, fakt děkuji, že se díváte, jestli jste se dokoukali až sem, tak úplně vám děkuju moc. A napište mi, mějte se krásně, užijte si krásný počasí a budu se zase na vás těšit v dalším videjku. Zatím ahoj.